Zdravíme všechny přátele letních Shakespeareových slavností v Ostravě a dovolte, abychom vás teďka pozvali na takovou malou ukázku, jak to tady na Hradě probíhá, jak se zkouší. Máme před sebou kostýmovou zkoušku, tak pojďte za náma. Asi v tom zámku. Ať tak nebo onak, zítra tě pojmu za to. Uctivá poklona, zdravíme. Ježíši Kriste. Dobrý večer. Každý mužský má parody. Bez ducha se při kůzi obejdu, ale bez nohou ne. Ty nohy, ty nohy. Hee hee.